Nazdárek, Rode, díky. Ahoj, kámo, jak se vede? Dave, co to máš u oka? Tohle? Jo. To je jako vidět? Jo. Člověče, byl to přímo dar z nebes. Skončil jsem dřív v práci. No a znáš mýho kámoše Derika, tak ten mi řek. Mám tu skvělý trip, ale nemůžu si ho vzít. Ta já mu řek. Hej, tak mi ho dej. Spolk jsem ho. A když jsem naskočil na svý banánový prkno, člověče, už jsem měl jsem brutální halušky. No a pak jsem se rozhodl, že si zabrousím na svý brusce a odlomený kousek kovu se mě zapích přímo do oka. Bylo to vážně boží, no a proto jsem teď tady. Jo, tak buď v klidu, kámo. To jsem, kámo. Tal jsem.